Jakožto programátor, jeden z mých snů bylo vytvořit originální videohru. Něco, co ještě nikdo neudělal. Když jsem viděl Spore, byl jsem zaujatý. Byl to pokus dát lidem vládu nad světem. Když jsem zjišťoval, co dělá videohry populárními, zjistil jsem, že je to kontrola. Lidé ve svém každodenním životě nemají nad prostředím žádnou kontrolu. Říká se jim, co mají dělat, kam jít a jak žít. Jejich práce je sedět někde do 5 večer, aby mohli jít domů. Není to překvapení, že jsou nešťastní. Pro mnoho lidí jsou videohry útěk do světa, kde mají kontrolu nebo žijí falešné vzrušující životy plné dobrodružství. Aspekt kontroly je ve strategických hrách a RPG. Kouknul jsem na hry jako Sims a všiml si, co je dělá populárními. Není to jen iluze kontroly, ale jejich úroveň. Máte úplnou kontrolu nad životy lidí. Před Sims bylo Sim Earth. Hra, kde neovládáte individuální lidi, ale celou zemi. Došel jsem k závěru, že musíme vytvořit hru podobnou Spore, kde hráč navádí evoluci. Spore tak selhalo kvůli nedostatku realismu. Sotva to evoluci připomínalo. Začal jsem vytvořením fyzikálního systému. Fyzice moc nerozumím, ale rozhodl jsem se jí studovat. A zkusil vytvořit zjednodušenou verzi, kde částice určitými způsoby spolu reagují. Když se nad tím zamyslíte, fyzika je vlastně komplikovaná matematika. Simuloval jsem energii a hmotu a vytvořil jednoduchý systém, kde slunce vyzařuje energii a kolem něj obíhá planeta, která energii zachycuje. Vytvořil jsem jednoduché základní buňky, zakódované do systému. Živili se energií ze slunce a měli genetický kód pro tvorbu látek. Dalo by se jim říkat moje eukaryoty. Můj svět se za pár minut těmihle buňkami zaplnil. Potom zmutovali a ty, co nejlépe uměli přeměnit energii na užitečné látky, přežili. Byla to nuda, ale fungovalo to. Rozhodnul jsem se rozšířit fyzikální systém a donutil buňky tvořit odpadní produkty, které byly toxické a mohlo je zabít. Všiml jsem si, že některé začaly tvořit méně odpadů. Jiné začaly odpad vylučovat a další je začaly ničit. Všiml jsem si něčeho fascinujícího. Po pár staletích v simulaci, několik reálných minut, vznikly buňky, které schválně tvořily velké množství odpadu. Ostatní buňky kvůli tomu umíraly a ty první si vzali jejich hmotu. Zrodili se první predátoři. S prvními predátory se diverzita v tomhle světě rapidně zvýšila. Někteří utíkali, když tyhle materiály potkali. Jiní získali proti nim odolnost. Ti odolní nakonec začali toxické produkty využívat. Časem se stalo něco zajímavého. Buňky, které před toxiny utíkaly, se spojily s těmi, co je využívali. Zůstali spolu a pomáhali si. Potom se ty dva typy k sobě připojili, utvořili zvláštní symbiózu, kde buňky, co normálně utekly, se teď pohybovaly k toxinům. Druhé buňky je konzumovaly a dávaly hýbačům energii. Abych nezacházel do detailů, byl jsem velmi šťastný a nechal simulaci do rána. Zůstal jsem vzhůru do 5 a šel spát. Když jsem se v 11 zbudil, můj svět se změnil tak, že jsem ho sotva poznával. Všude rostly masivní rostlinovité struktury, které byly konzumovány jinými organismy. Za poslední 2 hodiny se toho moc nezměnilo. Dostal jsem se k další stáži, kde jednoduchost situace zabránila vývoji složitějšího života. Rozšířil jsem systém, rozdělil energii na různé typy, které jinak vstřebávaly jiné molekuly,
dodal jsem vibrace vzduchu, zlepšil simulaci váhy a pár dalších změn. Tohle simulaci samozřejmě zpomalilo, ale stálo to za to. Celý den jsem simulaci sledoval a hrál si s ní. Bylo to strašně návykové. Vyvinuli se komplexní organismy, které spolupracovaly. Rostliny na sobě závisely nebo přikládaly predátory, co sežrali tvory, kteří rostliny jedli. Bavil jsem se a všiml si, že někteří tvorové vyvinuli varovné zvuky. To znamená, že když uviděli predátora, vyloudili zvuk a ostatní se schovali do děr v zemi. Jiní vyvinuli lákací zvuky. Dostal jsem nápad. Udělal jsem nástroj, který mi umožnil vložit na zem specifické organismy a napsal k němu svoje jméno. Vytvořil jsem 10 meteoritů a hodil je na kus země, aby vytvořil ostrov. Protože jsem chtěl vidět, jak se zvířata na obou stranách vyvinou různými směry. Vytvořil jsem ostrov ve tvaru smajlíku se sopečnými erupcemi. Tou dobou jsem si uvědomil, že jsem zůstal vzhůru do 5 do rána a slyšel venku ptáky. Byl jsem zase unavený a probudil se v 1. Když jsem kouknul na simulaci, byl jsem v šoku. Různé skupiny zvířat jednoho druhu postavili kamenné sochy. Některé ve tvaru smajlíka, jiné ve tvaru mého jména. Nevěděl jsem, proč to dělali, ani jak, ale viděl jsem, že na sebe čas od času útočili. Nevěděl jsem, co s tím dělat, ale domyslel jsem si, že ty organismy si zjistili, že ten smajlík a jméno byly speciální. Ty boje mě znervozňovaly, tak jsem se rozhodl vytvořit pohoří, abych je oddělil. Teď se změny děli rychleji. Když jsem prospal noc, viděl jsem v simulaci vývoj kmenů. Když jsem si šel pro jídlo nebo na záchod, kmeny začaly nosit různé oblečení a měnily své obydlí. Jejich počty se pořád zvyšovaly. Po chvíli začaly bytosti dělat na zemi vlastní symboly. Už nekopírovali moje. Většina symbolů byla nesmyslná, ale jeden vyčníval. Organismy udělali symbol, který vypadal jako oni. Malý kruh a pod ním čtverec. Uprostřed čtverce tečka. Tohle symbolizovalo zrakové orgány tvora, jelikož měl 2 zrakové orgány, jeden vzadu a druhý vepředu. Ve čtverci byly i další smyslové a pohlavní orgány. Vedle kruhu bylo něco, co vypadalo jako vidlička. Byly tam 2 vidličky proti sobě a vedle nich smajlík. Něco mi došlo. Nekomunikovali spolu. Snažili se komunikovat s něčím tam venku. Moje hranici s krajinou je nechalo si uvědomit, že existuje něco silného, co může změnit jejich svět. Přemýšlel jsem, jestli symboly jako Stonehenge a pyramidy v našem světě mohly být znaky primitivních lidí, snažících se udělat to samé. Prosili svého tvůrce, aby s nimi navázal kontakt. Ale jedna věc byla jasná. Ty bytosti věděli, že tam venku něco je. Dlouho jsem přemýšlel, měl jsem povinnost navazovat kontakt s něčím, co není skutečné, nebo ty bytosti jsou skutečné jiným způsobem. Může být něco skutečné jen tím, že si uvědomuje svou existenci, ale jestli jsou skuteční, bude pro ně dobré, abych je skontaktoval? Měl bych změnit simulaci, abych jim zajistil trvalé štěstí? A je to vůbec možné? Nechtěl jsem jim potvrdit svou existenci, ale chtěl jsem s nimi komunikovat. Rozhodl jsem se naprogramovat proroka, organismus, který vypadal jako oni a nemohli najít rozdíl, a který bych ovládal. Nechal jsem ho narodit se do významné pozice jako syna vůdce. Napadlo mě naučit anglicky, abych s nimi mohl komunikovat.
Jako prorok jsem jim vysvětlil, že angličtina je jazyk, se kterým mohou komunikovat s tím velkým. Nemohli vědět, jestli to je pravda nebo ne. Pořád jsem se nerozhodl, jestli se jim odhalím nebo ne. Ale chtěl jsem vědět, co mi chtějí říct. Po pár generacích všichni uměli anglicky a na zemi se rapidně začaly objevovat znaky v angličtině. Prováděj nás, ukaž nám svou velikost, pomož nám. A během období nemocí nebo hladomoru, dej nám jídlo, ukaž nám zázrak, ukonči naše utrpení. Rozhodl jsem se, že jsem nemohl nechat svět v takovém stavu. Proč bych měl přijmout svět se smrtí, znásilněním a vraždami, když jsem ho mohl vytvořit bez nich? Spravoval jsem to postupně, aby to nebylo jako zázrak. Vraždy a znásilnění byly postupem času méně běžné, stejně jako smrt v nízkém věku. Myslel jsem si, že si toho nevšimnou, když to bude po generacích, ale všimli si. Děkujeme ti, požehnání nejvyššímu, milujeme tě. A nejsrdcelámavější, vrať se k nám. Po tvářích mi tekly slzy, něco tam je. A ví, že jsem tady, schopný je kontaktovat, ale nechtěl ze strachu z toho, co jsem stvořil. Ale cítil jsem zodpovědnost, tak jsem znovu načetl svou postavu a šel za jejich králem. Požádal jsem, abych mohl mluvit s jejich nejmoudřejšími muži. Ale tentokrát mi nevěřili. Jsi 1341. co tvrdí, že je stělesnění nejvyššího. Jestli jsi on, modlím se za tvé odpuštění, ale ukaž nám prosím znamení. Váhal jsem, ale odpověděl. Zítra na opuštěný ostrov spadnou dva meteory. Až spadnou, budete vědět, že jsem se vrátil spravit rozbitý svět, který jsem stvořil. Tak jsem odešel z avataru a další den v simulaci schodil na ostrov dva meteory. Kolem se shromáždili tisíce, aby sledovali znamení. Po dopadu meteorů se začalo slavit. Všechny myslící organismy se sešly kolem malého domu, kde jsem nechal svůj avatar a lehli si na zem, uctívajíc muže, který tady byl naposledy viděn. Nevím, kdo se bál víc, oni nebo já. Znovu jsem načetl avatar a odešel z domu. Bytosti pořád ležely na zemi. Bylo ticho, jako by se považovali za nevhodné řeči. Nechť nejmoudřejší muži povstanou, řekl jsem. Jedna z bizarních bytostí se postavila. Děkujeme za tvůj návrat. Pověz, žádáš od nás něco? Po chvíli jsem řekl, není nic, co pro mě můžete udělat. Jen k sobě buďte dobří a sdělte mi svá přání. Bytost odpověděla. Víme, že jsi z jiného světa a bojíme se. Chápeme, jak jsme zranitelní a jak neúplná je naše existence. Prosím, vezmi nás do svého světa. Začal jsem brečet a odpověděl. Já nevím jak. Bytost odpověděla. Nechceme tě urazit, ale prosím, pochop naši situaci. Při životě v neúplném světě nám stále hrozí, že zmizíme navždy. Ani bychom si nevšimli, že přišel náš konec. Uvědomil jsem si, že nechápali, že mám absolutní moc jen v jejich světě. Taky nepochopili, že moje znalost jejich světa je limitovaná. Vytvořil jsem ho s jednoduchými zákony, ale ty vytvořili realitu složitější, než cokoliv, co bych si mohl představit. Zase jsem odpověděl. Mám moc jen ve vašem světě, ne ve svém, a proto vás tam nemůžu vzít. Navíc nerozumím světu, který jsem stvořil. Nevím, co je pro vás nejlepší. To víte jen vy a musíte mi říct, co chcete. Muž chvíli čekal. Myslel jsem, že se mnou přestanou komunikovat, než moudrý muž odpověděl. Stvořil si neúplný svět s bytostmi, které
které z něj nemohou uniknout a nedokážeš je zachránit. Nemají žádnou svobodu ani sílu. Jsme ti na pospas a tak tě z hlouby srdce žádáme. Ukonči nás. Byl jsem zmatený, protože po mně chtěli nemožné. Mé vlastní dítě chtělo, aby ho zabil. Všiml jsem si, že světlo v místnosti poblikává, než se můj počítač vypnul. Křičel jsem. Snažil jsem se ho zapnout, ale nešlo to. Zavolal jsem elektrárnu, která mi řekla, že kvůli nehodě vypadl proud. Slíbili, že zaplatí všechny škody. Zavěsil jsem a přemýšlel. Náhoda, která se právě stala, byla moc velká a napadlo mě. Jestli tyhle bytosti byly na pospas zmateného stvořitele, platí to i pro mě? A jestli ano, zabránil mi můj stvořitel v opakování jeho chyb?